Kapitola 8, strana 2, cvičení 3. Přečteme si zadání, pokračuj v řadě a napiš. Tak, když bych chtěl pokračovat v řadě, musím si uvědomit, a Matýsek mi to tady napovídá, jestli ta řada jde od menšího k většímu nebo od většího k menšímu. Tak, 5, 6, takže od menšího k většímu, takže o jedno větší je 7. A ještě o jedno větší 8. Další. 8, 7. Takže to jde od většího k menšímu, takže za sedmičkou menší je 6 a předchází 5. Výborně. 2, 4. Menší, větší, co je mezi dvojkou a čtyřkou? Trojka. A budeme přidávat po jedné, 4. 5, 6. 6, 5 a 2. Takže od většího k menšímu 6, 5, o jednu menší 4 a mezi 4 a 2 3. 1, 3 od menšího k většímu, čili mezi jedničkou a trojkou je dvojka. A abychom to měli od menšího, tak tady musí předcházet 0 a tady musí následovat 4. Rozumíte? Zkuste i to poslední. Vy to zvládnete.